I přes dnešní sichravé počasí začíná pomalu klepat na dveře motorkářská sezóna, aspoň na Slovensku. Fanoušci dvoukolových přibližovadel se setkali na výstavě toho nejlepšího, co momentálně nabízí svět motocyklů. Milovníci rychlosti i adrenalinu si dnes v Bratislavě přišli na své. Návštevníci si tu môžu zakúpiť aj potrebnú výbavu, teda všetko od oblečenia cez ochranné prvky. Kromě nejžhavějších novinek na trhu se na výstavě představili i legendární Harleje, které tento rok slaví 110. narozeniny, včetně tohoto stařečka. Je to model z roku 1917, čiže je to taká atrakce. Keď to zoberieme, že v 1903 sa vyrobil úplne prvý kus, tak ten 17. rok je už velká atrakce. Kromě sériově vyráběných motorek se v Bratislavě ukázaly i takovéto skvosty, které se staví jen na zakázku. A jak dlouho výroba jednoho takového kousku trvá? Rádově to vychádza asi tak přibližně 4 měsíce, maximálně 5 měsíců aj s nalakovaním. Na výstavě je k vidění i několik součástí výbavy nejslavnějšího motorkáře všech dob. Toto je originálna príľba niekoľkonásobného majstra sveta Valentina Rossiho. Toto je konkrétne príľba, v ktorej spadol. Je to príľba, na ktorej sa podielal na vývoji v podstate sám Valentino Rossi. K silným motorkám neodmysliteľne patria aj krásne ženy. Matěj Neumann a Ondřej Koucký, Televize Nova.